mám beef s YouTubem. Nebo jinak. YouTube má pravděpodobně beef se mnou. Hele, já vás dneska vítám u nového videa. Dneska to bude trošku jiný a netradiční. Máme tady Subnautiku v pozadí, každopádně dneska bych to chtěl udělat jinak. Za prvý mám dneska docela málo času, protože jedu pryč, a tak jsem si říkal, že bych chtěl udělat nějaký kratší video. Každopádně jsem teďka docela dost přemýšlel. Dneska bych chtěl mluvit o YouTube jako takovým, protože už to bude skoro možná rok, co natáčím tady na YouTube. Ohledně toho bych chtěl ještě vydat jedno video, kde si shrnem asi všechno. Každopádně dneska chci mluvit spíš o tom fakt, co mě na YouTube jako neskutečně štve. Hele, o takovýhle koncept videa dělám prostě jako poprvé a je to takový kecací, nesoustředím se teďka tolik, že jo, samozřejmě na tu hru, i když samozřejmě ji tady v pozadí máme. Každopádně je to spíš takový jako fakt, co chci říct, nemám tady žádný skript, nic. Takže se občas můžu zadrhávat, bude tam něco nepřesného, možná si pak uvědomím, že jsem to chtěl říct trochu jinak, ale prostě takový ty normální věci, určitě to znáte, když chcete někomu něco říct. No a já jsem si všiml, a teď nevím, jo, ale už jsem to říkal v jednom videu, ale fakt si nejsem jistý, jestli je to kvůli tomu, že je leden, nebo prostě já nevím, YouTube mě vyhodnotil jako, nevím, něco špatného, jo, fakt nevím. Spíš se přikláním k tomu, že je to prostě asi lednový. Tím, že je leden prostě a na YouTube je méně reklam a tak dále, chápu, jak to funguje, protože samozřejmě leden je taková okurková sezona a to je všude, jako jo, to není jenom, že by to bylo na YouTube, ale je to všude. Jsem si říkal, že asi pravděpodobně všichni budou mít méně zhlídnutí. Každopádně u těch větších tvůrců, co jsem koukal, tak mi to tak nepřijde, jo. Nepřijde mi, že by prostě ty větší tvůrci jako měli méně zhlídnutí nebo prostě jako menší sledovanost a takhle, jo. Mně to prostě nepřijde. Mně přijde, že i to zobrazování těch jejich vlastně videí se zobrazuje furt normálně. Možná je to jenom čistě jako, že tam mám lidi, který jako sleduju, tak prostě kvůli tomu se mi tam zobrazují víc. Jako samozřejmě je to taky možný, i když je pravda, že se mi tam zobrazují i lidi, který jako mají víc odběratelů, mají prostě ty čísla a všechno, ale já je nesleduju, takže si myslím, že tím to asi úplně tolik nebude. Ale možná, že se děje to, že YouTube dělá takovou věc, a to je fakt čistě jako věc, kterou já si tady vymýšlím a takhle. Já se na to chci ještě jako 100% podívat, každopádně teď na to nemám čas. Ale chci prostě jako jenom si o tom promluvit prostě normálně, že ho chápu. Je pravda, že prostě když jsem koukal teďka i na YouTube, tak normálně se mi zobrazovali i menší tvůrci, jo? Prostě menší tvůrci, co já nevím, řeknu mají 30 zhlídnutí, 200 zhlídnutí, něco podobně prostě jako já. No a to se mi ukazovalo normálně, i přesto, že jsem tam měl ty velký videa, že od těch velkých youtuberů, tak jsem si říkal, OK, hele, zobrazují se tady menší channely, takže to jsem říkal, to je skvělý, protože aspoň vím, že díky tomuhle mě to prostě i nějakým způsobem takhle funguje, takže to jsem si říkal, že to je určitě jako skvělá věc. Každopádně teďka v poslední době, prostě od té doby, co je, nevím, ono to nezačalo úplně to nezačalo jako v lednu, myslím si, že to začalo fakt jako asi vlastně hned po Vánocích, jo, a zrovna jsem byl natěšený i z toho, že listopad a prosinec byli na tom fakt dobře, si myslím, jo. Že listopad a prosinec pro mě fungovaly skvěle, najednou prostě chodili lidi, byli tam zhlídnutí i na hry, prostě to jsem nečekal, to jsem říkal, že jen tak zkusím natočit, ale prostě ty zhlídnutí tam byly tam i ty lajky, i odběry mě překvapily, že nějakým způsobem jsme se dostali i vlastně na ten goal, co jsem chtěl, protože ten goal, co jsem chtěl do konce vlastně roku, bylo 150 odběratelů, nakonec jsme se dostali na 152, teď jsme momentálně na 163, každopádně tímhle chci říct, že děkuju všem, kteří odebíráte, lajkujete tady ty videa, moc mi to pomáhá, každopádně YouTube na to úplně řeknu to jinak, YouTube na to úplně sere, jo, zase ať nejsme úplně tak moc prostý. Já jsem si všiml, že u některých mých videí, který mají potenciál na to, aby se dostali do širšího publika, protože to vidím na lajkách, na hodinách sledování a i třeba na to, kolik lidí to proklikne, tak to jsou takový videa, u kterých si říkám, ty kráso, hej, tady to vypadá, že to prostě fakt pojede dobře, jo, že prostě, já nevím, že i YouTube to asi dobře doporučí, protože třeba řeknu, jo, vydám někdy video a za 2 dny je tam 20 zobrazení a říkám si jako, hej, WTF, pak kouknu prostě na to, jak to YouTube ukazuje ostatním a on jim to vlastně vůbec neukazuje a já se pak můžu divit, že se na to nikdo nekouká, když vlastně tam ani žádný zhlídnutí pořádně nejsou. No a to je prostě věc, která mě jako lehce štve, to se přiznám, že prostě mě to jako, no ne štve, ale fakt mě to sere, že člověk si kolikrát dělá s nějakým videem fakt dlouho, jo, a takhle to dopadne. Já chápu, že je to nějaký proces, já jako úplně nenadávám na tenhle proces, každopádně se snažím spíš pochopit, jak to funguje, protože bych hrozně rád pochopil ten algoritmus, i když vím, že prostě říkají to i větší tvůrci, že prostě ten algoritmus je prostě nějaký jako na random, když to tak řeknu.
Prostě ten si dělá v podstatě asi jako co chce, nebo takhle. On to doporučuje, že jo, nějaký užší skupině lidí, která na to koukne, vyhodnotí, jestli to video má cenu posílat dál. V ten moment, co to vyhodnotí, že je to dobrý to poslat dál, tak to pošle dál a tak dále, chápeme se prostě. Takže to má potenciál, jo. A vlastně na začátku, když jsem začal natáčet, tak jsme natáčeli taky Subnautiku, jo, ale to byla ta první, že jo. A tam se natáčeli videa a vlastně ta Subnautika šla i předtím, jakože na to, že jsem si říkal, že mám, já nevím, 20 odběratelů, tak jako ta Subnautika prostě lítala čísla dobře. Pak byl půl roku klid a pak to najednou vybouchlo úplně neskutečně ta Subnautika. Já jsem byl jako, hej, co se děje prostě? Protože na jednom videu je tam asi 2300 zlínutí. No ono celkové jako na té Subnautice, na té sérii je fakt jako hromada zlínutí a hromada hodin watch timeu. Každopádně tam se stane vždycky v nějaký bod, že YouTube to přestane doporučovat dál, i když to má ty hodiny, i když to má jako ty zlínutí a všechno, i když to má ty lajky prostě, jo. Já nevím, jak to přesně v té funkci a takhle. No ale teď, abych přišel k tomu, co jsem teda ještě chtěl říct. Prostě někdy vydám video, který pak vyroste rychle, jsou tam lajky, jsou tam tohle, má to dobrý prokliky, zlínutí, blablabla. A i ten watch time. A říkám si, jo, tohle bude prostě to video, co to pušne trochu dál. No a pak najednou vlastně na to koukám a hele, já třeba plácnu. Zasekne se to na 125 zhlídnutích, jo. Má to třeba 12 lajků, nějaký komentáře jsou tam, třeba 7 komentářů, což jako na můj kanál, abych to mohl jako s tím porovnat, tak na můj kanál si myslím, že je to fakt dobrý, jo. Nevím, jak je to statisticky, blablabla, to je jedno, to nebudeme řešit, jo. No jako u těchto videí si právě říkám, tyjo, proč to jako neroste, proč to ten YouTube nedoporučuje dál v ten moment, když prostě se tomu videu daří a pak mě to jako mě to, za první mě to hrozně demotivuje, jo, k tomu natáčení, ale to neznamená, že bych přestat nechci, protože je to v nějakém, určitě řídko je můj sen takhle natáčet, ale o tom se zase můžeme říct někdy jindy, ale teď chci spíš k té podstatě věci, jo. Pak je tam nějaký video, který si říkám, tak tohle prostě, hej, tohle prostě o ničem, nemá to úspěch, ale nevím, za týden to má 20 zhlídnutí prostě, má to 2 lajky, nevím, říkám si prostě, hej, nemá to ani nějaký watch time, ale říkám si prostě, hej, tohle je prostě video, který se nepovedlo, jo. A třeba jsou to i videa, u kterých si dám víc jako záležet, pak si prostě jako říkám, OK, hele, prostě tady to video se nepovedlo, tak v pohodě prostě, nebudu to řešit, jo, je to prostě jedno video, který se nepovedlo. Takhle se to třeba stane u 2-3 videí, jakože se prostě normálně stane, že jedno video má blbý views, prostě nějak se nedoporučuje. Já teďka hrozně přeskakuju, já se omlouvám, jo, ale já prostě to nějak chci se smolit, tak aby jsme se pochopili, jo, takže prostě jsou tam potom 3 videa, které mají taky málo zhlídnutí. Pak zase najednou boom a jsou tam videa, které prostě najednou vyrostou z ničeho nic. Pak se třeba i stane, že nějaký video má málo zhlídnutí, zase si řeknou, jo, prostě, hele, tak tohle se nepovedlo, dobrý, jenomže pak najednou z ničeho nic se začne extrémně doporučovat video, který prostě má málo prokliků, málo lajků, tak dále, najednou se začne extrémně doporučovat. A nebo tam prostě vyletí zhlídnutí, lajky, odběry a já si potom jako říkám, tak jako WTF prostě, co se jako vlastně s tím YouTubem děje, protože já to nechápu, jo, protože pak jsou tady i, a to třeba řeknu, že to ani nejsou tak propracovaný videa, nebo já vím, že na těchhle prostě herních videích se to třeba tolik nezdá, ale prostě u některých strávím jako mnohonásobně víc času, protože se fakt snažím dávat nějakou práci s tím střihem a tak dále, jo. Jak říkám, pak jsem prostě vydal nějaký video, který zase nebylo tak, neměl jsem tolik času, blablabla, ale to najednou prostě se vykopne úplně do extrému. A já si potom jako říkám, WTF, prostě proč tady to, u kterého jsem ani nečekal, že by mělo jako nějakým způsobem vyrůst, tak prostě najednou random vyroste, jo. Takže to je vždycky taková věc, která mě úplně extrémně překvapí a říkám si jenom fakt, proč to v podstatě ten YouTube dělá a proč nedoporučuje. No ještě mám prostě jakoby jeden kanál, o kterém nebudu říkat, možná si o něm někdy řekneme v budoucnosti, každopádně to není nic, co bych tady chtěl řešit. No ale hele, je to nový kanál, na který jsem zkoušel něco uploadnout. A já vám říkám, že ten YouTube se ani nesnažil to doporučovat. Reálně, já jsem koukal na ty statistiky a i po 3-4 dnech to má reálně, já nevím, asi 5 zhlídnutí. A to se to doporučilo, já nevím, 3-4 lidem. Já jsem na to video ještě taky koukal, takže prostě nevím, řeknu, že 2 zhlídnutí jsou tam ode mě. A já jsem si říkal, první video, když jsem vydal tady na tom kanále, tak mělo nějakých 35 zhlídnutí, což to, jako když to teďka říkám, tak tomu vlastně ani skoro nevěřím, že to mělo
podstatě jako takový dobrý dosah, i když to má třeba, tam reálně to má asi, já nevím, 70 zobrazení, ale z toho prostě 35 asi zhlídnutí, nebo možná, že už je to kolem stovky, jo, já už to teďka netreku tolik, ale prostě mě to jako zaráží. Druhý video, třetí video, čtvrtý video, pátý video, najednou bum, prostě to jako najednou z ničeho nic vystřelilo. Nevím, jestli se to snaží takhle podporovat ty tvůrce na začátku a pak se to prostě na ně vykašle, což je jako další moje teze. Další moje teze by mohla být to, že prostě teďka je ten leden, to už jsem říkal asi milionkrát, já vím, já se omlouvám, i kdybych se opakoval tady v tom videu několikrát. Takže si říkám, že možná přijde březen, duben, ty videa to začne jako zase pušovat, jo. Možná, že to začne pušovat ty videa, který teďka nedostávají takovou lásku, kterou si myslím, že by mohli dostat, jo, neříkám, že by měli, ale že by mohli dostat. Jako jedna z věcí, taky proč tohle teďka momentálně říkám je, protože jsem vlastně teďka i přemýšlel, co mám natočit za video, protože jsem si říkal, já vím, že už jsem tady to říkal, jo, ale ještě to řeknu jednou prostě. Já jsem fakt přemýšlel, co bych jako natočil dneska prostě, nebo jako takhle, já už jsem se snažil natočit včera, já jsem seděl jsem dlouho, i dneska a prostě jsem přemýšlel a říkám, já vůbec nevím, co chci natáčet, jestli to chci natáčet. Zkoušel jsem, že natočit něco nového, ale v ten moment vlastně jsem zjistil, že ta hra není tak dobrá, jak jsem myslel, nebo není to prostě to, co bych chtěl. No, takže prostě jsem to jakoby skrapnul tam to video a říkal jsem si, OK, hele, já prostě mám teďka něco na mysli, co bych chtěl říct. Mohlo by to nějakým způsobem i třeba jako navázat na, řeknu, nějakýho menšího tvůrce, jako jsem já, a jako by mě zajímalo, prostě jestli třeba to má i jako podobně, nebo jestli jako ví, co tady s tím, nebo prostě jako co se teďka momentálně děje. Jo, je to jenom takový, že prostě si tady plácám dneska, ale sám jsem prostě jako zvědavý, nebo prostě mě zajímá, co se prostě děje, protože jak říkám, já když jsem prostě teďka demotivovaný, tak nemám vůbec chuť nic točit. Jo, jenomže zase na druhou stránku já chci točit a vím, že by mě to prostě pak chybělo, pak bych se zase nadával, že jsem s tím skončil a tak dále, což nechci prostě, jo. Já tohle nechci dělat a tak právě jako si říkám, tyjo, tak co mám vlastně jako natáčet, víš co, pak další demotivace je, že hele, OK, tak si řeknu, dobře, já něco teda natočím, no já si teda potom řeknu, že hele, tak já něco natočím to, pak najednou zjistím, že třeba, hele, zvuk je v háji, najednou se mi prostě z ničeho nic vyplo natáčení, nebo se korapnul ten soubor a ten moment pak jenom jako sedím, říkám si, ty vole, máš tady 2 hodiny záběru, který teďka jsou v háji. A co jako teď? A pak prostě kolikrát jako nemám chuť. No mě to tak demotivuje, že prostě nemám chuť potom natáčet ani stříhat nic. Takže v ten moment kolikrát se stane to, že prostě jako, asi už to tady na mém kanále kolikrát viděli, že prostě hej, najednou, nevím, třeba 7-10 dní prostě nevyjde žádný video, protože já se potřebuji zpátky namotivovat na to. A nějak se jako zase zpátky do toho dostat, abych zase mohl natáčet tak, jak bych chtěl prostě, jo. A abych zase mohl vydávat víc a častěji. Což je taky jedna věc, jeden den, ale to nebylo teda kvůli tomu, že bych byl demotivovaný, ale bylo to kvůli tomu, že jsem byl pryč a bohužel jsem nestíhal, nějak jsem tam taky ještě teda jako pojebalo video, ale na to kašlu. No a byl jsem prostě asi nějakých, já nevím, 11-12 dní pryč, možná, že 14 dní nevyšlo video, teď si fakt nejsem jistý, jo, teď bych kecal, možná, že vlastně jsem tam asi jedno vydal, no to je jedno, hele, to nebudem teďka řešit, nebo to, že prostě, hele, 10 dní jsem prostě nevydal žádný video. A říkal jsem si, OK, hele, ten YouTube mě prostě strhne, to půjde úplně do háje. Najednou z ničeho nic se začaly doporučovat všechny moje starší videa prostě. A najednou to začalo prostě nabírat zhlídnutí, hodiny a všechno. A já jsem si říkal jako, hele, já to asi fakt jako nechápu, protože já pak tady vydávám třeba jednou za 2 dny a prostě takový úspěchy to nemá, pak najednou se to ani jako neprobudí nebo takhle. A já si říkám, tyjo, jako jestli není lepší prostě natáčet a pak v jeden moment dát tu pauzu třeba na týden. A jestli se to pak nezačne víc doporučovat a tak dále, jo, prostě to si říkám. Jenomže zase ten problém je v tom, že vy když 10 dnů nenatáčíte, tak já nevím, jestli prostě ten YouTube to taky bere nějak špatně, jo. Ale v ten moment prostě, když začnu zase natáčet, tak to prostě fakt jako vůbec se to nedoporučuje, jo. A to teďka se bavím o normálním období, teď se nebavím o lednu, který je fakt hrozný, jo. Jestli je to tím, tak je to fakt hrozný. No, takže si vždycky prostě říkám jako, jak to mám udělat, aby to bylo balancnutý, jo. Protože si říkám jako super, hele, já bych byl rád, kdyby každý 2 dny právě vycházelo to video, jo. Jako je to teďka momentálně, jsem to dělal vlastně asi v prosinci, nebo tam to bylo jednou za 3 dny. A teďka to dělám celý asi leden, že je to, nebo ne celý asi leden, ale no vlastně asi jo, asi to bude skoro celý leden, to je jedno prostě.
tak se vydávají ty videa jednou za 2 dny, jo. A já jsem s tím takhle docela spokojený, i když mám teda co dělat, abych to stíhal, jo, to se jako přiznám. Ještě s tím, jaký blbiny se mi tady stávají na tom YouTube, každopádně to je taky zase nějaký proces vylepšování. Každopádně, abyste si jako nemysleli, že tady celou dobu brečím o tom, že prostě hej, jakoby YouTube ti nedává views a takovýhle. A abyste si ještě neříkali o tom, že je to třeba ohledně peněz nebo takhle, jo. Tak jenom, aby jsme si to ujasnili, já z YouTube nemám nic a dělám to jako pro radost, jo. Právě proto hrozně rád vidím, když se nějakému videu daří, nebo tam jsou i komentáře a hrozně mě to potom v ten moment podporuje. Vlastně jak mě to podporuje, tak mě to hrozně motivuje a pak mám větší radost a chuť natáčet ty videa, ale zase pak je tam ten protiklad, když se stává tohle. A jako musím říct, že na tom YouTube já zažívám takový, nechci říct asi úplně emoční skoky, ale jako dá se to tak i v podstatě taky říct, jo, protože nebo takhle řeknu, mám úplnou radost potom, když najednou vidím, že je tam několik hodin prostě zlínutí, že prostě fakt na to koukáte, že ty komentáře tam jsou, třeba že ty lajky tam jsou a fakt mi to dělá jako radost a mám chuť natáčet prostě a fakt mě to baví. No a pak najednou, já nevím, řeknu, tohle je týden a půl, 2 týdny, prostě se tohle děje, jo, a fakt mám radost, jsem happy a tak dále. A pak najednou se to úplně překolí a z ničeho nic to začne všechno jít úplně do háje, nezobrazuje se to, nejsou lajky, nic, jo. A teď nechci říct, že je to o lajkách, ale prostě já vůbec nevím potom, co se děje, ale mě to demotivuje. A pak zase nemám chuť vůbec jako natáčet, jo. Ještě z toho, že to dělám pro radost. A je to jako vtipný, protože já to nenatáčím kvůli tomu, aby to mělo jako nějaký úplně mega views, nebo já nevím, jako samozřejmě, že bych byl za to rád a dělalo by mi to radost, to jako určitě, že jo, samozřejmě. Každopádně vlastně i ta message je taková, že jsem ani nečekal, jak možná ty čísla vás můžou tak jako i pohltit, ale jako je pravda, že já prostě jako čísla mám rád, jo, a čísla mě prostě baví nějakým způsobem. Já nemám rád matiku, jo, to si řekneme rovnou, já nemám rád matiku, ale jako čísla jako takovýhle sledovat prostě mě baví, jo, a já to beru trošku jako takovou pasivní investici a baví mě, že vlastně i třeba takový ty starý videa prostě najednou mají ty zlídnutí a najednou se daří, najednou tam jsou lajky a lidi to prostě třeba jako baví, takže to je asi jako věc, co mi jako taky dělá radost. A já na YouTube jako koukám jako takovej už hromadu let, jo, jakože fakt hromadu let. A už nevím, když mi bylo prostě nějakých 15, tak jsem si říkal, že bych chtěl natáčet takhle taky videa a vlastně jeden čas i jsem se k tomu měl a vlastně jsem i natáčel ty videa. Ale jako tam to bylo hrozný, to se přiznám, jo, střih, to mluvený slovo, to bylo takový, že jsem tam v tom videu nemluvil, teď si uvědomuji momentálně, že to nikoho nemohlo bavit, takže tam to chápu. No, takže potom jsem prostě s tím jako skončil, protože vlastně ani ten střih mě nebavil, ani vlastně to natáčení mě nebavilo a říkal jsem si, hele, prostě jako já bych chtěl ten YouTube dělat, ale vlastně tady ty věci mě jako nějak nebaví, ne? A prostě šly roky, že jo, samozřejmě, a já jsem si říkal, ty kráso, hele, nad tím YouTubem už přemýšlím tak dlouhou dobu, že bych ho hrozně rád dělal, ale vlastně já nějak nevím jak, nějak se mi ani jako nechtělo nebo takhle. Pak jsem si říkal jednoho dne, ty vole, jednou budeš litovat toho, že jsi to aspoň neskusil. Prostě říkal jsem si, hele, pojďme to aspoň zkusit a uvidíme, jestli to jako bude k něčemu, nebo to nebude k něčemu, nebo jak to vlastně půjde, ne? Takže to byl takový jako experiment. Najednou jsem zjistil, že jako tak nějak to jde, ale hlavní, co jsem zjistil, že ten proces toho tvoření videa, toho stříhání a hlavně toho učení se těch věcí ohledně toho, že mě vlastně začalo strašně bavit a právě, že k tomu se pojily i ty lajky, ale právě k tomu se pojilo i to, že lidi na to koukali, takže jsem si říkal, tyjo, mě to baví ještě o to víc, že se tady něco učím, má to smysl, lidi to aspoň trochu zajímá, to je asi jako tak nějak všechno, ale je tady asi spousta věcí, co jsem pravděpodobně neřekl, co jsem chtěl říct, ale jako to bych si musel připravit a reálně já teďka nemám prostě jako čas na tu přípravu, upřímně jako jsem se tady vykecal, jo, budem to brát jenom čistě jako takhle, možná, že to třeba někomu jednou pomůže, nebo mi třeba někdo napíše, ty hele, mám to úplně stejně. A nevím, asi budu šťastnější, že vím, že to, anebo prostě potom po lednu, nevím, já si myslím, že třeba v polovině února, možná na konci února, což ten únor mě teda bude taky štvát, tak najednou to třeba půjde, jo, zase ten YouTube a najednou to začne doporučovat i tady ty videa, u kterých si myslím, že mají potenciál, ale ten potenciál vzal ten YouTube a uvidíme, no hele, uvidíme. Já jsem jako rád, já rád takhle tvořím, rád něco dělám
jsou věci, co bych chtěl dělat víc, každopádně na to nemám čas a jako nemám na to čas ani jako finance, na to dělat nějaký věci, co bych tady na YouTube chtěl, ale to je jako asi otázka času a jo, já doufám, že hlavně tady, když koukáte na moje videa, že vás to baví, já bych byl i hrozně rád, kdyby fakt v komentářích se objevovaly věci, třeba i jako kritika, jo, a ty nemyslím kritika jako hele, jsi debil. Jo, to je kritika k hovnu, jo, upřímně, pojďme si to říct, že to je prostě kritika k hovnu. Ale spíš bych chtěl takovou kritiku jako hele, já si myslím, že prostě tady to bys mohl dělat líp, nebo já nevím, nebo že třeba jako mě ty videa baví, ale já bych byl radši, kdyby se v těch videích dělo tohle, nebo já nevím, třeba jako fakt řeknu příklad, že máte třeba radši to, když ty videa jsou méně střižený, jo, že řeknu, že je to víc o tom, že kecáme, nebo že je to právě víc o té hře a že objevujeme, a nebo spíš jako storyline, jako docela mě to zajímá. Ještě jedna z věcí, co řeknu úplně jako asi poslední, je to, že já hlavně nechci, aby tenhle YouTube se svrhl na to, že to bude třeba jako Minecraft channel, jo. Nechci, aby se to svrhlo na to, aby to bylo prostě hry na jednom rázu, protože mě upřímně nebaví hrát jeden žánr her nebo jednu hru, mě nebaví hrát jako dlouhodobě, jo. Takže to znamená, že já potřebuji nějakou diverzitu. Takže to můžete jako vidět i na tom kanálu, jo. Já tady mám hodně indie her, které jsou za mě jsou fakt skvělý, jo. A mám je rád a rád je hrajou, takže právě proto to i natáčím, protože jsou to hry, které si myslím, že jsou zajímavý. Nemají takový třeba publikum, který by mohli mít, ale vlastně jako mně je to jedno, jo. Že jako to třeba nemá takovýhle zlínutí. To třeba tady u těch videí s tím počítám, jo. U těch vím, že prostě to jsem třeba, když jsem natáčel tu první Subnautiku, tak tam byl Wolworld. A já jsem si právě tam říkal jako, že hele, já tady počítám s tím, že tady ty videa nebudou mít tolik zhlídnutí. Jo, s tím jsem prostě počítal, říkal jsem si, tak to prostě bude, jako jo, že tady prostě nebude tolik zhlídnutí a podívá se na to jenom někdo, koho to reálně zajímá, nebo třeba někdo, kdo hrál tady tu hru, nebo jí hraje a baví ho ta hra natolik, že se chce prostě podívat od někoho i na ty videa, jo, já nevím teda reálně, kolik lidí to tady natáčelo, možná, že to tady jako taky někdo natáčel. Vím, že třeba Staragdary teďka natáčel tu 2, ale ten obvykle natáčí, že jo, jako ten jeden díl a pak vlastně jakoby ukáže tu hru, ale dál ji nehraje. No a já právě si říkám, že hele, já ty vyplňkový videa mám teda i samozřejmě kvůli tomu, že ty vyplňkový videa mám obvykle jako k hlavní sérii, třeba jako teďka k té Subnautice, že jo, tam byly ty Fall Guys, byly tam nějaký různý ty další hry, ale jako kolikrát jsou to hry, které mě i zajímají, jo, já teďka, jak říkám, zrovna včera jsem natáčel to video, který mi přišlo, že je prostě na hovno, takže jsem ho prostě radši skrepnul, jo, takže to není takový zase, že tam dám jako nuceně všechno, ale jako prostě jsou tam věci, které mě zajímají, ale vím, že třeba nebudou mít takový zhlídnutí, ale to je právě kvůli tomu algoritmu, ať chápe, že vydávám pravidelně a právě bude o to líp doporučovat videa. Nevím teda, jestli možná je ta věc, že jestli mě to spíš jako nestrhává, že vidí, že nějaký to video nemá zhlídnutí, protože ta hra není nějakým způsobem jako není populární. Jo, fakt nevím, jak tady to funguje, každopádně budu rád, když se mnou podělíte i třeba v komentářích o nějaký vaše, já nevím, jestli názory ohledně tady toho, a nebo i nějaký doporučení, jo, třeba. Já za všechno budu hrozně moc rád a já už si myslím, že tady to ukončíme, protože už tak si myslím, že tady kecám hrozně dlouho. Já doufám, že vás to neunudilo k smrti, chtěl jsem se tady jenom postěžovat, vydat nějaký video, ať tam máme zase něco tamhle vzadu, koukám, že máme zase krakatici. No a já se tady s tím rozloučím, takže jo, takže se uvidíme příště, takže zatím čau.